A koukej, jak vylítává, teď to sem. A koukej, třeba se takhle naučí plavat, vidíš? Aby už tě neutoplá, jo. No spíš se vyváží za ní. Chytla se na klacek a nechala se vítat. Chudinka jak pláca. Byla moc nemůžu plavat. Byla spíš tak a zase nechce plavat. To tam chodila určitě neumí ještě, no. Ale líbilo se ještě. A Elza plave dobře. To jde. To je přirozený talent. Prdlej tam tlustá prdel. Protože víš, že ho nechytne. Já počkám na břehu, viď. Oni ho přinesou. Tak mi dá ho to umí hodit daleko. Přines, Lara. No Lara, přines kacíček. No Lara, přines. No běž pro něj, Laruško. Vyčkává, tady přepadne. Tu špinavou práci odnese ten vlčák. A už mají všechny tři. Elza, ty už se radši vrať, koukám na tebe teda. On jde si spát. Jak? Je zvydryt. No, šikovný. No běž ho pro ně. No běž. Lara, přijď. No, to jsou svině. Jí nechaj odžít špinavou práci. Jsou gotovými. Baruška je ale hubená, když nemá ty chlupy.